Přeju vám krásné léto a vítám vás u dalšího čtení Tě mění. Jaroslava Svěceného, vynikajícího houslistu a taky hudebníka, kterému já osobně říkám teda posvěcený, určitě všichni dobře znáte. Ale dokážete si představit, co právě tento hudebník čte? Podívejte se na čtení Tě mění. Jaroslav Svěcený je houslový virtuos a soudní znalec houslových nástrojů. A zároveň je velkým popularizátorem klasické hudby. Za svůj život zatím natočil 44 alb a jeho vystoupení se vychutnali lidé po celém světě. Dnes se ho ptám na úplně jiný obor, který je mu ale taktéž blízký. Jaká kniha mu změnila život? Na to nám odpoví v dnešním čtení Tě mění. Jardo, ty jsi hudebník, takže samozřejmě očekáváme od tebe, že hudbu miluješ, ale miluješ i knížky. Mám moc rád knížky. Problém je s tím čtivem, protože já bych si vybíral spoustu knih, kdyby na mě bylo, tak bych nic jiného nedělal, ale bohužel moje práce mi zase tak často číst neumožňuje, no tak se snažím si vybírat, co prostě můžu, o co mám opravdu zájem. No. Takže většinou čteš noty? To jo, tak ty čtu pravidelně. No. Jsi takovým čtenářem, který miloval knížky od mládí, anebo to přišlo až s pozdějším věkem? Já jsem jako dítě čet hodně, protože to vlastně patřilo, moje maminka je učitelka, později středoškolská profesorka, tak to později nešlo jinak. Vysokoškolská profesorka, takže to nešlo jinak, jo? Takže samozřejmě jsem v tom vyrůstal, ale tím, že jsem se začal věnovat houslím, no, tak už to začalo být trošičku náročnější, pochopitelně. No. Vybírají si knížky tebe, anebo ty je? Jak to máš? Tak já mám takový okruhy zájmů. Ano. Různý, a to jsou, a třeba čtu nesmírně rád knížky o historii druhé světové války. Mm-hmm. Teď toho vychází neuvěřitelné množství, nepřeberný, těch informací je obrovská jako řada, škála, a to mě teda baví hodně. Aha. No a samozřejmě, že nakonec se ale stejně dostanu trošku k něčemu, co je blízko mýmu oboru. Ano. Byť je to z toho druhého úhlu, protože něco jiného je hrát na housle a něco jiného je o nich něco vědět. Takže to je ta kniha, která ti změnila život? No. Máš je tady sebou teda? Tak je to knížka, která se jmenuje Umění houslařů. A napsal ji vlastně, takovým hlavním strujcem byl mistr houslař Vladimír Pilař. Houslařský rod, kam jsem leta jezdil, nebo respektive chodil, protože mi tam přivedl můj děda. No tak to mě tak dostalo, že jsem se tím začal zabývat opravdu odborně, naplno, protože se to stalo takovým mým koníčkem vedle toho hraní. Vyvrcholilo to v roce 2009, kdy jsem začal dělat velkou výstavu a připravil velkou výstavu do Obecního domu v Praze, která měla 2 měsíce v krásném výstavném prostoru toho obecňáku. No a vlastně v té době mě oslovili, jestli bych se taky nechtěl stát znalcem, neboli soudním znalcem v oboru smyčcové hudební nástroje. Takže dneska nejenže na housle hraju, ale samozřejmě taky se na mě obrací soukromníci v instituce. No a já píšu znalecký posudky, čímž pánem se musím stále vzdělávat, protože to jako je obor, který má nekonečný příběh a musíš pořád se vzdělávat a hlavně být v kontaktu s lidmi, s kterými taky ty věci můžeš konzultovat. A za to všechno může tahle jediná kniha? Tahle knížka, no potom jich přibylo víc. Jo, takže tahle ti změnila ten život, že se stal soudním znalcem houslí. Ano, tahle stav v podstatě ano. Je to daný tím, že jsem tomuhle mistrovi vlastně jako dítě začal chodit. Takže je to obor, který mě fascinuje a de facto provází celý život. No a jak je vidět, tak i knížky jsou od toho, že mění pohledy na věc a člověk si najednou po přečtení nějaký knížky uvědomí, že ten život je zase o něco jinčí, bohatší, a tohle ta kniha tomu teda napomohla hodně.